Bullseye. Takže čau čau lidi, zdraví vás opět Zeddy a vítáme vás u mého dalšího návodu, neboli spíš takového typu, jak ukrást největší letadlo v celém GTA 5. Je to naprosto jednoduché, stačí, když pojedeme na letiště v Los Santos, tam se projedeme až úplně někam dozadu, no a jakmile uvidíme nějaký ty velký letadla, tak tam zajedeme, no a jakmile u jednoho z nich budeme, no tak nás napadne poslední otázka, jak se vlastně do takového velkého letadla můžeme dostat. Většina z vás teď určitě myslí, že to nebude nic jednoduchého, ale musím vás opravit, jelikož jednodušší věc snad být nemůže. A to protože tvůrci hry se nějak nechtěli dělat s animací pomocí, které se dostanete do letadla, tak jednoduše udělali to, že stačí k letadlu jen přijít a zabiju zmáčknout trojúhelník, pomocí kterého se do letadla normálně portnete. No a teď už jenom stačí s letadlem někde vycouvat, no a už ho vzlítnou a letět kam chcete vy sami. Tak a to je ode mě asi všechno, já vám velice děkuji za zhlednoučí tohle kratšího návodu, pokud se vám líbil nebo pokud chcete víc těchto tutoriálů neboli typů triků, tak rozhodně zanechte like, no a ještě upozorňuji, že všelijaký možný bonusový fotky a bonusový videa z GTA 5 můžete nalézt na mě Facebooku, což je facebook.com/zdlp, no a to je ode mě asi všechno, ještě jednou vám děkuji za zhlednoučí, no a u dalšího videa se s vámi loučím, takže mějte se a čau čau čau.